Takže čus lidi, jsme tady opět zase s další reakcí. Teďkon poslední dobou, co je na kartě trendy, jsou převážně věci týkající se muziky, hudby. Píšete mi, ještě než Ert vydal videoklip, který vyšel dneska, v neděli, Nech nás žít, tak už jste mi dávno psali předtím, jak vy prostě sledujete každýho Instagram, což je fajn a je dobrý, že mě o tom informujete. Informujte mě dál, když někdo vydá video, tak jste mi psali, že o víkendu Ert vydá song, videoklip, Nech nás žít. Je to tady, jdeme se na to podívat. Tahle ta stylová, to jsme dřív nosili v devadesátkách, tyhle ty hadry. Yeah, yeah. Poznal jsem nespočet lidí, co zradili, chvíli to bolelo, teď je mi bez vás líp. Podívej na mě, jeden mě miluje, druhý mě nesnáší. Tady mi to trošku připomíná Fetyho Pilova, když měl song kontroverzní. Tam sdílel o tom, o svém životě, jak někteří ho mají rádi, někteří ne, jak ho tamhle lidi odsuzují a kritizují. Ale neříkám, že to je kopírka, jenom mi to přijde za tím, co jsem slyšel těch pár slov, textově hodně podobný. Jestli jsi na druhé straně OK, jenom tě poprosím, nech nás žít. Sorry, už nikdy ti nezbyde víc, než sledovat mý story na IG. Ten minulej klip, co bylo, takovej ten sweet song, takový ten pro ty lidi, co rádi si dají tu travku, to bylo něco zábavnějšího. Tohle už se zase opakuje něco, jako tady bylo předtím, přijde mi to hodně podobný už těm ostatním, i co se týče toho klipu. Poznal jsem nespočet lidí, co zradili, chvíli to bolelo, teď je mi bez vás líp. Podívej na mě, jeden mě miluje, druhý mě nesnáší. Jestli jsi na druhý straně OK, jenom tě poprosím, nech nás žít. Sorry, už nikdy ti nezbyde víc, než sledovat mý story na IG. Pěkná příroda, ty skály, ty stromy v lese, je to zase něco zajímavého. A co koukám takhle, jenom proklikávám dál, jenom na to, no, řekneme si k tomu za chvilku ještě něco. Začni žít, otevři oči a zvedni se ze dna, pak všechny tý problémy odletí v dálce. Koukali na mě jak na blba, čekali, že zvednu ruce s tím nápisem zdát se. Možná příští live, teď ne. Text je dobrý, on všecko, co má, tak má nějaký smysl, hodně to má jako o životě, ale to, co bylo minule, jak se to sakra jmenovalo, já to mám na jazyku, je mi fajn, to je pecka největší od něho. Tohle to je takový zase už něco vážnějšího. Tam bylo vidět, že se z toho udělal trošku srandu. Bylo to zase úplně něco jiného. Stále jsem naživu, mý plíce dýchaj, vím, že navždy tu nebudeme. Žádný zítra, my jedeme teď. Naše rodiče i budoucí děti mají hlad. Jestli to dáš, tak dej mi pět, jestli ne, pro mě si whack. Já nevím, jako já neříkám, že je to špatný, to vůbec ne. To předchozí je takový, že jsem si pouštěl několikrát tohle, to já se pustím jednou a stačí mi to. Já neříkám, že je to špatný. Ty efekty tam jsou jako v každých předchozích těch videoklipů. Pech tam byli. Ty jsi jak já jsem jak ty. Oba jsme součástí planety. Můžem buď potát za jeden pro vás, nebo proti sobě jako magnety. Já nevím, jak tohle komentář, nevím prostě. Ten beat a celkově ten text, nebo celkově to, jak tam recituje ten rap, nebo co to tam dělá. Já nevím, jak to teda nazvat, abych náhodou se někoho nedotknul. Je to hodně podobný jako těm předchozím, no. Poznal jsem nespočet lidí, co zradili, chvíli to bolelo, teď je mi bez vás líp. Podívej na mě, jeden mě miluje, druhý mě nesnáší. Jestli jsi na druhý straně OK, jenom tě poprosím, nech nás žít. Sorry, už nikdy tě nezbyde víc, nech sledovat mý story na IG. Já nechci, abyste mě kritizovali, že já to kritizuju, já to nekritizuju, že je to špatný, to vůbec ne, co se týká po hudební stránce, je to dobrý, kvalita tam je i v tom videoklipu, ty střihy, všecko, ty efekty, si mě hromada práce, abych to teda neuměl. Já jsem tady jenom o to, abych vyjádřil svůj názor, je to takový, že pustím si to jednou a stačí mi to. Starý dobrý efekt. Hezký záběry z drona, to se musí nechat, ten dron to hodně oživí. Jeden život, jeden tep, slzy, pota, krev, makat na sneh, nemi nocí, než nad ránem dojde dech. Tady se mi to začalo líbit. Tohleto, tahle pasáž, tahle část už je konečně zase něco jiného, než to bylo doteď. To se říká takový ten bridge, máte většinou sloku, refrén a pak takový bridge, to je zase trošičku jinýho něco, než ten refrén, než ta sloka. Pardon. OK, sorry, že jsem tady to jenom na chviličku přerušil, takže tady mírnej střih, budeme pokračovat dál. Jednou pát, jindy let, když to bolí, řvát jak lev, neřešit, co bude zítra, srdce bije právě teď. Jeden život, jeden tep,
slzy pota krev. Tohle už je dost dobrý, jenom kámo, to cigáro by si mohl odpustit, to tam míváme hodně často. Ty cigarety by děti vidět neměly, i když tohle už je takovej content, neboli muzika i pro starší generaci. Makat nesnek dnemi nocí, než nad ránem dojde dech, jednou pát indy let, když to bolí řvát jak lev, neřešit co bude zítra, sorry, my žijeme teď. Přesně tak, pravdivý. A fakt se mi tato část líbí, kdyby si tam udělal příště nějaký song, kde by si jakoby víc jako zpíval, než jenom rapoval, taky by to nemuselo být kámo špatný. Ten hlas na to máš? Nic není za free, kdykoliv mohli, taky na mě dokola hledali vody. Zažil jsem peklo i nebe a sám dobře vím, jaký je to mít hlavy ty stavy. I kdybych teďka zastavil, tak mým odkaz nezmizí, bude už na pořád tady. Bude už na pořád tady, na pořád tady. Teď! Se mi to taky líbilo, mně to přijde tohle z toho, když si to tak nějak vezmu, že tenhle ten videoklip je shrnutí jakoby celý tý jeho tvorby, všech jeho videoklipů, co se týká efektů, nějakých těch flow, jiná pasáž, změny takhle toho rytmu, anebo celkově z toho rapu na ten zpěv, že to je jakoby všechno v jednom, to co doteď dělal, jak tam byla ta příroda, s lidma, na hřišti, tak to takovýhle části různý jsme měli v předchozích videoklipech, takže to máme takhle shrnutí. V tomhletom. 100 lidí, 100 chutí, cokoliv uděláš, bude vždy někomu málo, občas to zabolí. Pěkný, ale tady, jelikož vy chcete po mně reakci na Erta, mě to nevadí, já to rád natočím, zase je to něco jiného, než točit na klasický ty videa, co točím jinak, protože je to zase hudební, je to zase něco jiného, co rád uslyším něco nového, jenom mi napište dolů do komentáře, ta slečna, jestli to je jeho přítelkyně, nebo kdo to je, jelikož já se takhle jako o soukromí životy těch lidí nezajímám, nesleduje nějak na Instagramu, tak mi to prosím vás napište dolů do komentáře. Musíš to zvládnout, kreslíme příběhy na vlastní plátno, jenom ty nejtěžší nám nezestárnou. Ten text je dobrý, skládá si to Ert nebo ne? Teďkon ty texty napište mi to taky ještě do komentáře. Normálně musíme to tam všechno prodiskutovat. Napište mi celkově váš názor na jeho text, na tu moji reakci a napište tam nějaký informace o něm, ať se taky něco rozvím. Poznal jsem nespočet lidí, co zradili, chvíle to bolelo, teď je mi bez vás líp. Podívej na mě, jeden mě miluje, druhý mě nesnáší. Jestli jsi na druhé straně OK, jenom tě poprosím, nech nás žít. Sorry, už nikdy ti nezbyde víc, nech sledovat mý story na IG. Tyhle, to je jak mix několika různých songů v jednom, nejenom klipově, ale i co se týká pohudební stránce, tohle to se mi hodně líbilo, to byla asi za mě taková ta nejlepší část tam. Jeden život, jeden tak. Slzy pota krev, makat na snek nemi nocí, než nad ránem dojde dech. Jednou pát indy let, když to bolí řvát jak lev, neřešit co bude zítra, srdce bije právě ten. Přesně, nestresujte se na zítřkem, na tím, že bude pondělí a chybám sem do školy, hodně z vás teďko nemusí, máte vy už se půl roku doma, normálně mě by zajímalo, co vy půl roku děláte mimo toho, že jste na internetu, na YouTubeku posloucháte písničky. Žijeme přítomností, minulost hoďte vždycky stranou, to už se nezaobírejte, to co bylo, to změnit nemusíte, ale můžete si dát pozor a změnit vaši budoucnost. Jeden život, jeden tep, slzy pota krev, makat na snek nemi nocí, než nad ránem dojde dech. Jednou pát indy let, když to bolí řvát jak lev, neřešit co bude zítra, sorry, my žijeme teď, hey. Ten dron, ten je dobrý. OK, tak to bychom měli Erta, nech nás žít. Vy jste mi u předchozí reakce, kde jsem reagoval na ten song, je mi fajn, psali, že tam koukám do telefonu, že se toho nevinu. Helejte, já jsem to tady měl zaplý, ale pak jsem si to zapnul na telefonu, proto jsem takhle jako koukal do toho telefonu. Není to, že bych jako to nevnímal, to bych si vůbec nedovolil, jako když tučím reakci, tak chci sakra vidět, co se tam děje, že jo. Ale to byla kvásůvka. Tím dronem se to kámo hodně oživil. Text je dobrý, není to špatný. Pokud vám se líbilo tohle video, tak ho sdílejte, klikněte na like, na odběr, na zvoneček. Tímto mi uděláte největší radost, sdílejte to dál, pokud se vám to samozřejmě líbilo. Pokud ne, napište mi to klidně dolů do komentáře, já nejsem člověk, co by se urážel. Já taky jsem tvůrce, který musí snášet kritiku, hejty a jsem na to i zvyklý, že jo, protože není nikdo, kdo by byl furt jenom milován a neměl žádnýho hejtra. Lidi, teď jsme měli prodloužený víkend, měnil se čas ze soboty na neděli, takže jsme neměli víkend, který trval 8 a 40 hodin, ale trval 49 hodin. Já vám přeju hezký zbytek dne, mějte se hezky a čau.